den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola a celý dnešní díl se budeme bavit o barvách, jako je šedá a béžová. Tyto barvy jsou klidné, čisté, opravdu takové ty přírodní odstíny a protože velká část kolekce podzim-zima se line v tónech béžových, hnědých, do šeda, do antracitu a tak se to celé prolíná a vracíme se k přírodě, vracíme se k tomu, co je nám blízké a sklidňujeme. Sklidňujeme, harmonizujeme. A vy si řeknete, teď je srpen. No je, ale pro nás, kteří děláme v módě, tak už vlastně letní kolekce pomaličku končí a tady u mě můžete už vidět novou kolekci značky Monary a ta už je podzimní. Je samozřejmě odlehčená, je připravená na toto období, ale upřímně si řekněme, že ty barvy jdou trošičku více už k tomu podzimnímu období. Jak je to s barvami šedá a béžová? Jsou skutečně tak nudné, jak je lidé vnímají? Je nutné vždycky považovat, říká se šedá myš, béžová, to není barva. Někdo, kdo řekne, že to není barva, není daleko od pravdy v tom smyslu, že když se podíváte na spektrum duhy, tak opravdu tam nenajdete tento odstín, ale šedá vzniká smícháním černé a bílé v různých poměrech. Proto je velmi hodně odstínu šedé. Od holubí šedé až po šedou, kterou mám na sobě. Dámy, každý si můžeme dovolit šedou barvu, jenom je to o tom, jakou šedou. A v jakých kontrastech, jak je budete kombinovat, jestli budete total look v té jedné barvě, anebo budete si pomáhat třeba výraznými odstíny, jako je tahle ta žlutá, nebo třeba si budeme zjemňovat tu šedou blankitnýma odstínama a tak dále. Je to čistě na vás, každopádně dneska si ukážeme i ve videích a různě nakombinované právě variace, že každý z nás může nosit šedou a béžovou, ne každý z nás od hlavy až k patě. Protože samozřejmě ta kolekce není úplně obsáhlá, je to opravdu první vlaštovička, která se nám teda velice rychle prodává. Velmi se vám omlouvám, pokud na e-shopu nenajdete veškeré velikostní škály, klidně si pište, já doobjednám, co se dá, ale ty sklady rychle mizí, takže pokud budu moct, udělám pro vás maximum. A pokud svítí na dotaz, ptejte se, protože možná už jsou k nám na cestě ty kousky. Mluvím zrovna o tomto tričku, které už teď aktuálně vím, že mám dvě poslední velikosti, protože prostě je jednoduché, ale zároveň je velice zajímavé. My jsme si říkali, že pokud třeba zákazník chce nosit vzorované kalhoty nebo vzorovaný spodní díl a chce to s něčím zjemnit, takzvaně uhladit, uklidnit, tak je dobré basicové tričko. Toto tričko z Monary je plné ale skvostných detailů, jako jsou právě všité řetízky, paspulky v saténové látce a vlastně ještě kapsa v tom saténu a náš oblíbený tunílek opět v té saténové stuze. Takže vidíte sami, že tam je ten modál, ono to tričko potom nepůsobí tak sportovně, je více trošičku jakoby glamour. A nádherně právě vypadá v kombinaci s našima stěžejníma kalhotama, které jsou tyto.
leopard, řeknete si zvířecí vzory. Ano, ještě i na podzim tady budou zvířecí vzory. Oni krásně kamuflují, přestože jsou jemnějšího materiálu tyto kalhoty, tak se nic nebude proznačovat právě pro ten vzor. Vidíte, že zase funguje asymetrie, kdy máme jenom na jedné straně posazené tady tyhle ty flitry, které jsou tón do tónu, takže není to až tak výrazné. Samozřejmě tyto kalhoty chtějí trochu odvahy, ale nádherně formují postavu, jak už jste se mohli podívat ve videu. A kombinace těchto dvou kousků je absolutně skvostná právě tón do tónu. Takže to je zrovna kousek, který už vím, že v tuto chvíli není, ale jede k nám další dodávka, takže klidně si pište, já si vás napíšu a pak vám to rozešleme posléze. Nádherný kus, který tady je tygr. Tygr, který je vykamínkovaný, zdálo by se, že je tam toho až dost, ale není tomu tak, když si obléknete toto tričko, zvlášť vy, které jste majitelkami blaž krašovaných sukní a není vás zrovna málo, tak proto vám to tady říkám ve videu, protože já bych ráda, aby jsme navazovali, abyste věděli, co s tím dělat i v rámci jakoby těch předešlých kousků, které jste si pořídili. Jedna moc milá zákaznice mi napsala, že recyklujeme občas kousky, to znamená opakujeme. Ano, samozřejmě, právě proto, abyste věděli, jak ty kousky v tom šatníku nosit. A pokud je to takový evergreen, jako krašovaná sukně, která prostě do toho šatníku patří, mám ji tam i já, tak proč neukázat spoustu možností a variant nošení, abyste to měli jednodušší. Takže kdo je majitelkou blaž sukně a nebojí se výraznějších kousků, tak to je právě ten kousek, který když si tam takhle podkásnete, je tam jemně ta růžová, tak ono to bude vypadat nádherně i právě v podzimním čase, respektive v tom čase, dejme tomu toho září, možná i teď někdo není na ty výrazné barvy úplně ten typ. Takže toto velmi, velmi doporučuji, je tam přinechaný rukáv, ale pořád to kryje tu paži. Ze zadní části vlastně máme jenom jakoby tu batiku nebo takový ten efekt toho vymývání. Opět je to velmi příjemný materiál a mně se moc líbí pro casual look. Je tady vlastně nařezáno, není tady začištěný okraj, jsou to jakoby nařezané ty okraje, takže opravdu vzniká takový volnočasový kousek, který můžete buď teda kombinovat i s černou, protože ten tygr je černý, tak můžete vlastně takhle nakombinovat, on pak víc vyletí, anebo teda pro jemnější dušičky, tak kombinujte, nebo pro romantičtější nádech, kombinujte s tou růžovou. Kousek, který milujeme, a to jsou různé ponča, kabátky a tak dále. Tuto přízi už jste viděli v dlouhých kardiganech, teď ji tady můžete vidět v takovém pončo efektu, a však má zip, kapuci, velmi příjemné. Já musím říct, že nemá ten kousavý lurex, je to velmi příjemný kousek. Právě na chladnější rána, nebo když nevíte, jak bude. Dneska točíme prší, takže zrovna kousek, který si přehodíte přes sebe a můžete mít klidně tílkové šaty, nebo šaty s krátkým rukávkem, nebo samozřejmě ke kalhotům. Těch kombinací je spousta, tato barva je lehce kombinovatelná a není tam příliš výrazný efekt. Jsou tam pouze vlastně prvky těch kapes, které trošičku trhají tu pozornost na ty správné partie, a potom jemné řešení od těch kapes, jdou takové dvě zajímavé linky. Takže je to kousek pro modní fančmekry, pro někoho, kdo miluje věci jinak, miluje je streetwearovější, ale pozor, já bych ráda řekla, že i klasické kalhoty, které vlastně můžou působit stroze a elegantně, když přidáte tenhle ten kabátek nahoru a dovnitř dáte tričko, tak je to takový ten kancelářský look, ale trošku jinak. Monary, nápisy, zajímavě řešené rukávy. Výborný materiál. Jako vždycky, já musím podotknout, že je tady nádherně zpracovaný střih, kdy vidíte, že ten díl prochází vlastně na rukáv, ten zádový díl prochází až na rukáv. On bude krásně vypadat právě oblečený a je to ozvláštnění toho rukávu ještě navíc k těm písmenkům, které jsou takhle z několika vlastně typů, ať už velkých, menších kamínků, třpitivých nápisů, anebo vlastně jenom toho lesku. Samozřejmě Monary má vždy pozitivní nápisy, takže je to něco, co když si dáte na sebe, tak automaticky získáváte podle mě dobrou
náladu. Aspoň tak to u mě funguje u Monary triček, když vlastně se podívám do zrcadla, tak si vždycky říkám, že ten den bude prostě fajn a z 99% to funguje. Ještě jeden kousek vám musím z panelu ukázat, protože já jsem z té kolekce úplně nadšená. Toto je halenka, která je tak jemná, jako byste měli na sobě motýlí křídla. Je to nádhera. Opravdu já nevím, jestli to jde ukázat takhle přes kameru, ale je to krása. 3/4 rukávek, moderní lampasy, barva, která je už právě ta zemitá, taková ta jemňůnka. No a když jsme se bavili o kancelářském looku, tak ke kalhotům vytvoří, kdybyste si teď dali třeba jehličky, lodičky, tak to bude opravdu nádherný kancelářský look. No a pokud dáte k džínům, tak opět máme kousek, který je neformální. Ještě vám musím ukázat tyhle svetříky, které jsou jemňoulinkaté, úplně úžasné. Je to hedvábí s kašmírem. Víte, do slaviček budeme pořád přidávat pomalinku nějaké další kousky a proto vám je ukazuju i tady, protože jsou to samozřejmě pár kousků, pár velikostí, ale ty z vás, které mají tu velikost, tak se určitě podívejte, protože takový svetřík jste na sobě už dlouho neměli. Je to to nejlepší, co vám vlastně můžu v těch tenoučkých svetřících nabídnout. Představili jsme si kolekci, ukázali jsme si kombinace s šedou a béžovou a různými jinými barvami. Něco málo přidali ze slev. Vydržte na konec videa, protože na konci uvidíte malé překvapení pro ty z vás, které se rádi dívají na něco vizuálního. A já teď jenom v rychlosti ještě ukážu pár věcí, které vám pomohou k lepší postavě, k vyšší výšce, proč to ti výrobci dělají a proč máme takzvané chytré věci. Protože nad nima někdo uvažuje, protože je konstruuje tak, aby ta žena vypadala skvěle. Není to jenom to, že si schlédnou přehlídky a okopírujou ty nejnovější trendy. Trendy tady vidíte také, ale jsou tam aplikovány tak, aby vám to slušelo, aby vám to zakrývalo nedostatky a přednosti ukazovalo, takže takto se s tím pracuje. Pojďme na to. Sako, dlouhá fazonka. Dlouhá fazonka vždy vás opticky zeštíhlí. Prosím vás, jedna chyba, která se tady často dělá, je, že to strašně chcete zapínat. Toto nemá ani knoflík, ani žádný háček, ono se to nezapíná. Kupujte si sako tohodle toho typu tak, aby vám sedělo v ramenou a přes záda. To, že tady máte díru a nezapnete sako, je v pořádku, ono je tak konstrukčně řešené. Proč má nařasené rukávy? Rovnou z výroby už má řasení. Zase, když dáte dlouhé sako, sako je z pevného materiálu, tak ono nikdy nebude úzké tady přes zápěstí. Já jsem vám v některých dílech už říkala, že zápěstí je nejužší část ruky, takže je dobré ho ukazovat. A když to sako jakoby povytáhneme, tak ono ztratí tu naškrobenost.
Takže toto sako může být klidně do biznisu, ale tím, že je vyhrnuté, tak vlastně ukazujeme tu nejužší část ruky a pomáhá nám být vyšší díky těm linkám, které tam jsou. A my už víme horizontální, vertikální, takže ty vertikální nás krásně prodlouží. Říkali jsme si už několikrát něco o asymetrii, ale já to tady zopakuju, protože je to důležité. Asymetrie, vidíte, že tygr není na střed, je na bok a ještě vychází takhle ze strany. To je přesně ten fígl, kdy i tohle trčko ve velikosti třeba 44 bude vypadat dobře, pokud si ta žena troufne na ty kamínky. Opět asymetrii řešíme zde, kde to není na obou stranách a ještě třeba symetricky, kdyby vám to příliš k vyštíhlení nepomáhalo, ale je to pouze na jedné straně. Opět můžeme vzít další kousek, kde vidíme, že je tady Včko velice lichotivé, další Včko. Včka lichotí postavě, prodlužují krk, jsou skvělé i na větší poprsí, vy to víte, dámy. No a tady vidíte ten jednoduchý fígl, jak z rádoby obyčejného trička uděláme zajímavé. Zaprvé nádherně vykrojené to V do takového půlkruhu. Ono není klasické rovné, ale tady vidíte, že je takové jakoby jemnější. No a samozřejmě kamínky, které jsou ve středu, tak tam dají jakoby ten fokus, tu tečku. Panelové vzory nebo panelové záležitosti, to znamená, vidíte, je to v panelu, který je asymetrický, takže i velikost písmen se mění, to znamená, že to pracuje právě s tím, aby jsme opticky vypadali štíhlejší, i když v podstatě to tričko je světle. Ti, co jsou v blízkosti našich obchodů, stavte se, zkuste si takovéhle tričko i ve větších velikostech, nebojte se toho. Naopak, ti, co bohužel jsou dál, je to pro vás složitější, chápu to, ale většinou s těmi kamínky máme my lidi předsudky. Myslíme si, že to nebude působit dobře a já už na to nemám běh a já nevím, co si ještě vymyslíte všechno, ale to jsou vaše předsudky, moly v hlavě, které vám brání v tom to vyzkoušet. Spousta z vás to zkusí a řekneme třeba dolů, je to příliš výrazné, příliš vykamínkované. Tady vidíte rozdíl, když je vlastně jenom jeden nápis, anebo celá ta partie. A možná zjistíte, že se vám to líbí, že je vám v tom dobře a že naopak kamínky vás nasvítily ze spoda, dodali na svěžesti, veselosti, mladosti. To už je jedno, tam si dosaďte cokoliv. Ale víte, nejhorší jsou předsudky. Jakože ne, to já nemůžu, to já vůbec nechci. Zkoušejte to, když to vyzkoušíte a řeknete, že ne. Tady na prodejnách, ať už Opava nebo Ostrava, vás vždy budeme respektovat. Jako v žádném případě vám nikdo nebude nic nutit. Vždycky je to o vzájemném respektu, ale když my cítíme, že byste mohla to vyzkoušet, mohla to mít, tak pojďte do toho, nebojte se toho, to tričko vás nekousne. To bylo v rychlosti představení těch největších fíglů, které na těch věcech najdete, jak pracovat s postavou. A já se na vás budu těšit zase příští týden ve čtvrtek. Už vím, jaké bude další video. Řeknu vám malou nápovědu. Máme novou značku. Je to velice, velice exkluzivní značka. Já se na ní úplně, úplně těším, protože víte, když ji vyzkoušíte, dostanete se do jiné dimenze. To je taková nádhera materiálu, taková krása, zpracování. Prostě nebudu už více říkat, ale moc se na ní těšíme. Takže celý další díl budeme věnovat této exkluzivní značce, která teda bude dostupná pouze v naprodejnách Opava Ostrava. Je to strategie té značky, není možné jí bohužel nabízet přes e-shop, ale nicméně pokud by se vám samozřejmě cokoliv z těch videí líbilo, tak vám rádi zašleme informace už potom konkrétněji, ale na e-shopu ji neuvidíte, ale video natočíme, moc se na ní těšíme a koukejte na to, protože opravdu to stojí za to. Ale zpátky k tomuto dílu. Viděli jste šedou béžovou v akci? Já jsem vděčná za to, že jste s námi, že takhle můžeme spolu spolupracovat. Začínáme novou sezónu, začínáme podzim, takže věřím, že se vám videa budou líbit, budou zase trošku o něčem jiném. A
Nezapomeňte lajkovat, nezapomeňte nás třeba sdílet, ať se dostaneme i k těm, kteří pokládají tyto informace třeba za užitečné, zajímavé, nebo si sem tam něco objednají, nebo nás třeba navštíví, jsou poblíž a vůbec nás neznají. Takže za to velice, velice děkujeme. Za každou objednávku ze srdíčka děkuju a příští čtvrtek se na vás budu těšit. Teď už to slíbené video, respektive taková ukázka, takže užijte si to a mějte krásný nadcházející víkend.